Vítejte u videa, ve kterém si představíme tankometr. Tankometr nebudeme měřit objemy či rozměry nějakých tanků pro vapování, ale podíváme se na produkt společnosti Rainbow Heaven, kterým je zařízeníčko k měření napětí na našich zařízeních. Tankometr, protože to vypadá jako jakýsi tank. Je to věcička, která je opatřena závitem 510. Zde vnitřním závitem 510, tudíž lze na něm měřit napětí i při zátěži. Je vhodné pro mechanické zařízení, je vhodné pro baterie, které nemají výstupní pulzní měnič. Je vhodné i pro elektronické gripy, které nemají výstupní pulzní měnič. To napětí změříme, pokud máme řízené výstupní napětí pulzním měničem, měřit nelze, ukážeme si. Je to věcička, která pomůže při odhalování špatných baterií, měřením při zátěži, pro odhalování přechodových odporů na našich gripech určených pro vapování. Zkrátka to má všestranné použití. Jak to funguje? Stačí jednoduše našroubovat na závit 510. V tomto případě mám baterii s plnopropustným napětím, tudíž zde dochází pouze ke spínání napětí baterie. Stiskem žhavícího tlačítka takto se nám zde rozsvítí displej, který nám ukazuje napětí, v tomto případě 4,29 V. V případě, že namontuji nějaký atomizér, tak mohu měřit napětí při zátěži. V tomto případě 3,9 V, což je velice dobrý údaj na takovouto ego baterii. Ještě ukáži, co se může stát v případě, že použijeme baterii s výstupním měničem. Zde konkrétně je výstupní napětí řízeno na nějakých 3,6 V. Takže nám to ukazuje toto, což značí, že máme výstupní měnič a takto měřit napětí nelze. Toto se nám objeví i na elektronických gripech s pulzním měničem. A tady si třeba můžeme všimnout, tady máme 6 V, takže na VAMu to si naměřit lze. Ovšem, pokud namontuji atomizér, tak neměřím nic, protože dojde k zátěži a již zde nic nezměříme. Tak. Pokud použijeme grip s elektronikou a la Lavatube 1 nebo či 2, tak měřit napětí lze. Mám zde nastaveno nějakých 4,8 V a zde nám ukazuje nějakých 5,1. Pokud takto přidávám,
i ubírám, takže napětí na výstupu sedí. Pokud namontuji takto atomizér, tak na tomto stylu elektroniky naměřím i napětí při zátěži. Mám nastavíno 4,3 V na elektronice a zde při zátěži měřím něco kolem 4 V. Takže to je použití na gripech s elektronikou a la Vatube. No a pak je zde mechanická záležitost. Zde měřím napětí baterie na prázdno 4,17 V. Namontuji atomizér a při zátěži měřím nějakých 3,6, jednou tak. Z toho je zřejmé, že na tlačítku již je přechodový odpor a potřebovali by vyčistit. Názorný příklad, k čemu můžeme dojít. Vidíte, že hodnoty se občas změní, takže tímto usuzuji, že na spínání je již nějaký přechodáček a chtělo by to vyčistit. Takže to je názorné použití a využití tankometru od Rainbow Heaven. Já se s vámi loučím a někdy u dalšího videa se budu opět těšit. Na shledanou.